Ty nejlepší letní slevy na náš merch dokonce prázdnin najdeš na stránce vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a víte, zkusil se další Roblox se Svendou. Čus. A dneska tady máme Escape the Hospital, něco opět strašidelný, tak doufám, že zrovna tenhle ten maník po nás půjde i s tou sekerou. Se necháme překvapit, že jo? No, malinko. Bylo by to cool, kdyby nás tam konečně něco nahánělo. Jejde, on tady zrovna spinká a očividně ho nesmíme jakože probudit. Vypadá pěkně děsivě teda, ne že ne, jo? Maki, musíme, hele, máme nějakýho Maxe a musíme si otevřít nějaký dveře, ale nesmíme to udělat nějak nahlas, takže snad se nám to podaří. Já bych řekl, že zrovna on chrápe dost tvrdě. Ne. No. Vážně mi přesto přešel a já to tam teďka nemůžu dát, že jak je u toho. Bože, tak tohle taky nesnáším, když máte u čemkoliv, že prostě to nemůžete dát kvůli tomu, že vám přesto někdo přejde, stojí tam a zaclání. Je to na pěst, no, je to pravda. OK, ano. Takže tudy dál. Jinak koukám, že tady je hodně stageů. Týpek, co je tady první, je tak má 36. stage, což je hodně dobrý. OK, to zvládnem si myslím. Ale to vypadá dobře, to vypadá pěkně, hezky jako propracovaně. Jak je to zarostlý. No, dobře, mě by zajímalo, jak se tady ale sakra stalo to, že tahle nemocnice je takhle prorostlá a hnusná. Nevím, možná už je asi hodně stoletá. Právě, jako, ale jak to, víš? Zároveň tady jsou i zabedněný dveře, teda okna, takže... No. To trošku vypadá jak nějaký sanatorium pro mentálně postižený, jako do prčic. Ne. Je za náma. Já se chci podívat. Je za náma. Jo, vidím. Taková jemná hudba do prčic. Je taková jemná... Jsem nemohla vyskočit, tak. Taková jemná hudba to bylo dobrý, doufám, že se tam ještě objeví určitě aspoň jednou. Doufejme, teďka jsme, nevím ani v čem. No, možná nějaká část ventilačky? Možná jo, jinak je tady hodně, jakože fakt hodně těch nějakých elektrických věcí, jakože lasery a tak, tady máme dokonce vodu. A to je ledový. To jsou nějaký prej trubky, který prej zmrzly. Jinak nechci říkat, ale já jsem se teďko spavnul v nějakém vesmíru, dobrý, už jsem tady konečně. Spavnul se své vesmíru, jo? Jo, prostě jsem má padal jenom, a já pojď, co to sakra? Dobrý. Je, a znova tady máme ty kamery, jak jsme měli minule. Aha, tak doufám, že neumřeš, jako dobrý. Minule. Na poprvé mám to. Dobrý, kudy teď? Tudy. Dívím se teďka, že to vůbec tahle platforma může držet. Já jsem čekal, že to spadne hned instantně po tobě. Já taky. Ale jak to jako mohlo držet vlastně jenom na jedné straně, to bylo nějak, jak to mohlo držet, takže tím teoreticky by to mělo spadnout, protože to nedrží i z té druhé strany. Právě, a to nás bude nahánět. No, počkej, to máš najít správnou cestu. Když vás to spavnulo přímo přede mnou, já jsem se málem poděl. Já jsem šla teda na tu druhou stranu, jo, jsou tady šipky. Ale takovýhle šipky už jsme někde měli, nějakým scary oby. Jo? Nebo escape'u. Jo. Ale, tady jdeme do nějaký šachty dolů. Do hnusný rezavý trubky. Ok, já už mám taky šipky, dobrý. A právě slyším, že se mi doprala pračkem. Dobrý, jsem tady! Skvělý. Já nečekám, opět tady mám lasery. Cože, jak to, že na mě nečekáš? Nebo čekám. No to vidím. Teďka prostě spory... čekám. Jsem zpomalený, prostě mě tam zabila, no. Jo, to je pravda, že jsi zpomalený. Hele, a proč jsou tady furt ty ne kostky, ty krabice? Já nevím, krabice. K něčemu jako jsou, ale za robuxy, což je dost, tím pádem neprakticky jednoduše. Jo, no. Tím pádem úplně zbytečný. Tady máme nějaký zelený slis na podlaze. Slis mě zabil. Ježišmara, vážně. Šáhl mi na nožičku. Šáhl ti na nožičku, on určitě jako ten slis dělá. Ano. Tady máš dokonce další zelený slis. Ani bych se nedělala, kdyby tady pak teďka něco vylezlo hnusnýho, slizkýho, zmutovanýho. Třeba s třema očima a dvoma ocasama a osmi nohama. Tohle už jsou ale prý kanály, takže jsme se dostali do kanálu až do tyho, zase. No právě, proto tady si myslím, že to musí pěkně bujařit ty buňky a různý mutace a tak. Zvlášť, když třeba sem lili nějaký zbytky
té nemocnice z těch léků, že jo? Jo, no cokoliv. Myslím si, že i kdyby tam ty léky nebylo, tak to tam zmutuje. Tak, o, opět tady jsme, jak... To jsou taky ty konťáky, že jo, jak máte, buď třeba na lodích jsou, nebo přímo máte místa, kde jsou ty kontejnery. U nás to možná moc není, ale většinou třeba ve filmech nebo v seriálech tam někdo něco schovává. No jasně, ale ne, u nás se taky tyhle ty překlady ještě dělají, ale nejsou moc častý, je to většinou u řeky, no, nějaký no, velký. No, právě. Není to až tak obvyklé. Okej, okay, nějaký lasery tady, ježišmarja. Lasery, ty jo, ne, že ne, jedeme strašně rychle na to, že za chvilku máme konec. Ty krása, jako jo, no, ale na jednu stranu, vem si, proč je sakra... kontejnerový překladiště u nemocnice. To je taky pravda a myslím si, že zrovna tou ještěrkou ten kontejner jako nezvednete. No to ne no, ale hlavně proč to tady vůbec je? Já nevím, jinak všiml si, že ten kluk se vždycky jako hejbe s náma, že podle mě nezůstane tam. Zůstane divný, tam. No. A vážně to je hned vedle lesa? No. A vidíte tam ty toho, šipky? Že ta sestřička, nebo co nás tu nahánilo s tou sekérkou, tak už tu není? No, ona se teďka objeví. No, je možný, že by teďko mohla být tady, viď? Jo, tak tady bude, teďko týpek před náma chcípnu. Takže, zdrhám. Dobrý, pozor, tak se za mnou spavne. Přečtu si to. Ne, nepřečtu, jo. Že? Je tady! A spavne se za tebou, jo? Jo! A musíš prostě běžet. Já bych čekala, že jo, že se zasne přesně. Já na ní hezky takhle budu koukat. Jinak to není sestřička, ale je to určitě nějaký ten bratr, protože je to chlap a je vcelku namakaný a má ohrnutý rukávy. Až takhle? No jasný. Okay. A jdeme do autobusu. Fuj, už jsem se myslela, že mě dostane. Fuj. To bylo takové hnusné, ano. A my už máme konec. Evidentně. Evidentně, to bylo mega rychlý, mega krátký, což je škoda. To nahánění bylo dobrý, ale trošku by se mi tam líbila nějaká, jak to říct, hororovější hudba. Atmosféra? Ne, hudba jo. By se mi tam líbila. Víc taková, jako víc, jakože, aby si měl fakt jako strach, že po tobě někdo jde. Jo, to chápu, no. A nebo jinak taková hudba nepatrná. Ne, že ne, Maki, ale ty by se svěšla do tohle auta. Jo, asi jo, ale byla bych tam takhle. A byla bys tam sama. Byla bych tam sama. No, nevadí. Nevadí. Škoda, že tady taky není takhle ještě... Až mě se teleportnul na začátek. Jo, udělám si fotku ještě se sestřičkou. Dobře, tak já jdu za tebou. Maki zase spadla. Maki opět spadla, ano, uděláme si tady fotečku. Pět. Uděláš si fotečku se sestřičkou? Ne, dobře, tak takhle ne, takhle musíš jako na klíně, víš, jakože když máte sandu, u nás ne, že jo, ale jakože jinak máte sandu a musíte být u něj na klíně a říct mu své dárky, takové ty tužby. Ano. Máš to? Jo, je to fakt divný, jak prostě jsme vedle něj a prostě má ty zubiska vedle naší hlavy. A ty oči, úplně, fuj, na nic. Jo. Já doufám, že se vám to líbilo. Mendo, to by se to určitě taky líbilo, viď? Ano, ano. Ano, ano. Tak, my se uvidíme u Šurika, takže se mějte krásně a čus. Čus.